obouvání pneumatiky čistě svýma rukama. Nebudeme řešit, proč to kdo potřebuje dělat, když v servisech to stojí i s vyvážením 500. Jo, ale kdybyste teda někdy potřebovali přehodit pneumatiku. Takže mám pneumatiku, a samozřejmě plechový nebo hliníkový disk, to je relativně jedno. Nový ventilek doporučuji všem vždycky. Pak mám nějakou montážní pastu, jo. Tady je to montážní pasta přímo to se používá přímo na montáž pneumatik, jo. Stojí to 200-300 korun, je to žádná hruza, doporučuji to koupit, než to mazat bůh ví čím. Namažu si jednu stranu, jo. A většinou, když je to větší pneumatika a je to třeba Michelin nebo Pirelka, tak ty bývají měkčí a ty se mi podaří takto obut i bez toho, bez nějaké monterpáky. Jo. Teď mám druhou stranu. Druhou stranu si opět namažu té pneumatiky. Jo, a tady trochu bude sranda. Namažu si to a teď začnu. Jo. Možná k tomu budu potřebovat monterpáku, to uvidíme. Jo. Jo. Takže tak, hýbu s nohama. A teď mám větší, menší monterpáky. A těma monterpákama jsem schopný to tam nahodit, tu pneumatiku. Tak, trochu jsem se posunul, aby to bylo vidět. Takže mám tu pneumatiku na tom. Tak to nějak, jo. A z této druhé strany to občas bývá teda sranda. Používají se, když tak takovéto chrániče, když nechcete drbat drátek. Ale když je to plech, tak to často zas tak nevadí. Jo, a mám vlastně tu monterpáku jednu druhou, dám to pod to, jo, tak to už to můžu vlastně tady přistoupnout. Jedna druhá, a jak jsem říkal, obzvlášť, že to Michelin nebo Pirelka, tak to jde krásně takto obout, jo. Čím větší ten průměr té pneumatiky je, tím je to jednodušší, protože je tam jakoby víc místa. Takže druhá pneumatika, znovu nasazování, takže patku pneumatiky za patku rávku, jo. Nohama si trochu popojdu. Teď si vezmu ty monterizny. Jo. Jedenkrát. A teď možná tam mají moc napružené. Uvidíme. No, mám to dost ještě. Pokud ta pneumatika tam jde dost blbě, tak děláte něco špatně. Jo, takže vždycky se musíte nad tím trochu zamyslet. A když to nejde, tak většinou patka té pneumatiky zaskočila do patky rávku, tak to chce tady kolem trochu jako, jo, nebo rukou trochu níže, aby tam bylo to místo. A pak to takto krásně zaskočí. Ještě pro upřesnění, bavíme se o bezdušových pneumatikách, jo, které zaskakují tady tak do rávku. A co je taky občas dobré udělat, když je to tvrdší pneumatika. Neříkám, že některé pneumatiky jsou lepší, nebo některé značky pneumatik jsou lepší, některé jsou horší, ale obecně prostě platí, že Michelin a Pirelli mají trochu měkčí směs na to obouvání, se obouvají daleko lépe než třeba Continental, který je dost tvrdý, nebo třeba když vezmeme motorkové pneumatiky, tak třeba Metzeler je dost tvrdý, jo, takže je občas dobré to prostě podmáznout i tady tak, jo, zevnitř tím štětcem vlastně s tou směsí na obouvání a pak ono to vlastně líp zaskočí. Teď potřebuju kompresor a narvu tam kompresorem vzduch a ono mi vlastně naskočí jak jedna, tak ta druhá patka. Když to budete foukat tím kompresorem, tak jak ta patka bude zaskakovat do toho, nebo ta patka té pneumatiky bude zaskakovat do té patky toho rávku, tak občas je taková rána, že to může být srovnatelně hlasité jako výstřel, tak se to nelekněte, jo, takže to je normální a většinou tam jsou dvě takové rány, které vlastně značí to, že to zaskočilo správně do té patky toho rávku.